Ahoj, já jsem Jakub a jsem lobista. Občanský lobista. Jestli znám lidi, jako jsou Dalí, Kritik, Janoušek, když jsem ten lobista? Neznám. Takový lidé do dobré lobby společnosti nepatří. Úplatky, výhody, něco za něco, brácha na bráchu, kapříci a složky na oponenty. To není výbava lobbystů. To je výbava kmotrů, korupčníků a šíbrů. My lobbysté spoléháme na sílu argumentů a informací. S informacemi pak politikům svítíme na cestu. Rozhodovatelé bez nás totiž tápou ve tmách a rozhodují na základě informací, které si do funkce přinesli nebo o které náhodou zakopli. Těžko jim to vyčítat. V té šíři a hloubce všech společenských problémů, které by měli řešit. Úkol lobbystů je nasvítit rozhodovatelům i jiné úhly pohledu a umožnit jim rozhodovat s větším porozuměním, a tedy odpovědněji. Například my v Rekonstrukci státu lobujeme za zájmy občanské společnosti. A vy můžete s námi.